Stezka Koruna mistrů je prvním projektem svého druhu v Česku. Je zasazena do šumavské krajiny v okolí Lipenského jezera a je dominantou celé rekreační oblasti. Jsme rádi, že můžeme letos oslavit už ty 8. narozeniny, že stále stojí a že oslavu můžeme uspořádat. Počasí nám přeje, takže se těšíme zejména na slavnostní rozkrojení dortu. A nechybělo spoustu gratulantů. Návštěvníci, kejklíři, umělci nebo nositelé ptačích příjmení. Jsem zvědavá, kolik jich letos přijde a to vám řeknu příště. Absolvovali ptačí stezku, kdy každý návštěvník se na chvíli stává ornitologem a dozvídá se o jednotlivých ptačích druzích, jejich zvicích nebo způsobu hnízdění. Novinkou letošní sezóny jsou právě makety 6 ptačích hnízd. Ve Vyšším Brodě se snaží motivovat malé návštěvníky, aby poznali okolí města a zajímavě tady prožili několik dnů. Vznikla tak hra, která dobrodruhy přivede k pokladu. Máme tady pár otázek, které musí děti zodpovědět a v tajence potom najdou, kde se truhla s pokladem ukrývá. A tam si můžou vybrat podle své libosti nějakou drobnost či nějaký pamlsek. V informačním centru děti dostanou hrací plán a podle něj se vydají třeba ke klášteru, k hranicím s jižními sousedy a po zdejších turistických stezkách. A jsou to zajímavá místa, turisticky zajímavá místa, která nejsou až tak třeba hojně navštěvovaná. A pokaždý v té procházce najdou tu odpověď na tu otázku. O zábavu bude mít postaráno celá rodina. A já si myslím, že tak ty 2 dny krásného volného času užijí a je to nejenom o poznávání, ale také bychom rádi, aby se o Vyšobrodsku něco dozvěděli. S hracím plánem v rukou jsme na začátku putování zastihli několika generační rodinnou skupinu z Tábora. Chtěli bychom teďka projít křížovou stezku a až k tomu kostelu Maria Amstein. A vidím, že máte v ruce vlastně ten plánek a otázky ke hře. Kde jste se o tom dozvěděli? Je to iniciativa spíš vaše nebo spíš dětí? Spíš dětí, hlavně syna a tady v informačním centru. Vyšší Brod není pro tyhle prázdninové návštěvníky úplně neznámý. Jezdíme na vodu, sjíždíme Vltavu. No a takže tentokrát je to trošku jiný program, takový suchozemský? Teď je to turistický program. Hlavním hledačem pokladu se stal hned od začátku ten nejmladší z rodiny a uvažoval o tom, co by mohlo v truhle s pokladem být a co by mu udělalo radost. Asi ty sladkosti nebo ta mapa. No a zatím, jak se ti líbí na prázdninách? Co všechno si už zažil? Byli jsme na Vítkův kámen jsme byli. I kdybyste snad při putování za pokladem nenašli zlato nebo drahé kamení, můžete si být jistí, že si odsud odvezete ty nejcennější prázdninové zážitky. Připravit pro děti program na celý den a mít přitom pro sebe chvilku volného času. To asi řeší v letních měsících na dovolené všichni rodiče. V kempu Modřín v Lipně nad Vltavou děti zabaví program, který začíná hned ráno rozcvičkou. Jak se ti líbila rozcvička? Dobře. A cvičíš ráda? A co ještě se ti tady líbilo s tím lišákem? Co jste ještě dělali všecko? Dělali jsme zvířátka. A šlo ti to? Jo. A s kým jsi tady? Máš tady nějaké kamarádky? Jo, mám tady Kristýnku, Filipka a Gábinku. A líbí se ti tady? Jo. Děti už vědí, kam mají v kempu zamířit. Zabavíme právě tady v našem animačním stanu s lišákem Foxem každé ráno v 9 hodin rozcvičkou a potom dopoledními a odpoledními animačními programy, které většinou jsou o běhání, skákání, hraní, soutěžení a děti se zabaví, jak potřebují každý den. A je to hodně využívaná zábava? Je to hodně využívaná zábava. Já jako rodič chápu, že občas ty rodiče rádi odloží děti a děti jsou šťastní, hrajou si, takže určitě jo. Program je připravený na celý den. Ale od neděle, kdy začínáme vítáním nových hostů, až do pátku, kdy naopak zase končíme takovou malou diskotékou. A jaké mají zkušenosti sami rodiče? My jsme přijeli ze Strakonic a jsme vlastně 3 rodiny, 3 kamarádi a máme tady kolik? 6 dětí? 5. Takže nějaká pomoc se zábavou pro ty děti se hodí?
Je to báječný, zrovna jsme říkali, já jsem vždycky v televizi koukala na takový ty pobyty u moře s animacema, myslela jsem si, že je to jako úplný nesmysl, myslím si, že je to docela fajn. U Jihočeského moře si užije dovolenou celá rodina. Najde se prostor na sport, zážitky i potřebné chvilky volna pro dospělé. A jezdíme na kole, ale hlavně ty ranní programy, protože pak jsme po výletech, ale to je baví, veď poledne tady dělali Pirátky Čepice včera a je to báječný, jako jí řekli, že se aspoň můžeme ráno vypít kafe. Jeden je vyslaný, hlídá všechny a zbytek má volno. Týden pod stanem na jihu Čech uteče jako voda. Příroda hezká, okolní zážitky jsou tady krásný, takže proto jsme si vybrali Lipno. Chceme vyrazit na stezku, chceme vyrazit do Království lesa, projet zaplavat si, projet se na člunu, na parníku, podívat se na elektrárnu, možná do toho Aquavordu se jít podívat. Na bobové dráze jsme byli včera, takže užijem si to. Kulturní léto ve Vyšším Brodě je rozmarné a tak se koncert písničkářů Ivo Jahelky a Miroslava Palečka konal v kině, kam se vzhledem k intenzivnímu dešti přesunul z klášterní zahrady. Zpívající právník vystupoval většinou samostatně, za to druhý z interpretů byl známý spíše ve dvojici. Ale už před několika lety oba pánové usoudili, že jim to svědčí dohromady a počet jejich společných vystoupení je tak dnes úctyhodný. Dnes je to, prosím vás, dvojkoncert číslo 188. Náš společný 188, to už je docela pěkné číslo. Přitom to vzniklo jako tak čekou čirou náhodou vlastně, že jsme se takhle sešli, že místo na tenise, kde jsme si pinkali i předtím, tak jsme si sedli spolu na pódium a od té doby 188krát dneska teda. Funguje to velice dobře, nám se to věma líbí a líbí se to i jako zatím naštěstí tomu publiku. Děkujeme pěkně. Máme rádi Antuku i vyplenovský trátník, bez ní praži nikdo z nás není. Ani v nouzovém stavu na své oblíbence publikum nezapomnělo a teď si do sálu přišlo pobrukovat hity o prodavači limonád nebo si znovu připomenout legendární historky ze soudních síní. Jmenovaný vybil z hospody a křičel a mám ji, už ji mám. Když jsem se slušně zeptal, cože to vlastně má, dal mi obrovskou facku ze slovy a máš ji taky. Tak začínáme teprve, ale musím zaklepat chodích docela dost a reakce jsou radostné, protože všichni jsme to trochu nadržený. No. Jak jste prožili to období té izolace a vytvořili jste třeba něco nového? Já upřímně říkám, že jsem nevytvořil nic, nedělal jsem nic, na kytaru jsem nešak, takže 3 měsíce jsem nehrál, takže mám ještě teďka puchyře, prostě jak mozol, jak to zase jsem vzal do ruky. No, vy jste říkal, že se nebudete k uplynulému období vůbec vyjadřovat. Pojďme říct, co hrajete a co chystáte třeba. Ne, já budu reagovat na to, protože jsem nevěděl, že Ivo byl tak línej. Já na rozdíl od něho jsem pracoval, udělal jsem asi 8 nebo 9 nových písniček, ale zásadně ne o nouzovém stavu, protože jsem si říkal, lidi chtějí spíš slyšet něco normálního. A pak jsem měl čas se připravovat na zdolání Velehory, protože jsem současně ve studiu teďkon v současné době a mohl zase připravit na CD 17 zhudebněných básní Jaroslava Seiferta. Tak. Tak to je velká Velehora. Kdy vyjde? Má být koncem října. Ivo Jahelka se prý bude i nadále inspirovat při své profesi, ale píseň o koronaviru asi neuslyšíme. Samozřejmě se budu snažit, když mě něco napadne, tak když mě můza políbí, tak se možná rád něco zase ještě zpracuju, ale uvidíme, no, jako uvidíme. A myslíte, že z vašeho právního hlediska ten stav, který byl, vyvolá nějaké pře, které by třeba stály o zpracování? Právní stav vyvolá mnoho pří, ale za zpracování to stát nebude.